patřiná, takže žádná ležová válka. No a po rumunské posádce, posádka maďarská, Kornej Lukáč a Bartmeister Házy. Posádka, kterou v Čechách tak, ale na Moravě taky dobře známe, do Citroën DS3RCT, číslem 59 letos na Barunce. No, Barunka, jak tady píšou, patří mezi jejich nejoblíbenější soutěže. Thank you.
vystoupil o sociálně pro problémy s palivovým čerpadlem z té jazykové tvrdí po sebe. Startovní číslo 59. Daniel Lukač. Thank you.
Thank you.
Třetí místo v Citroen Racing Trophy Česká republika a šek na 1000 euro. Vole, je totál. Já už jsem taky totál. Tak to je startovní číslo 59. Kornel Lukáš, Mark Mesterházy. Kornel Lukáčovi, Marku Mesterházymu. Třetí místo je určitě velice solidním výsledkem. Ve dvou kolkách. To bude se startovním číslem 66.